V posledních týdnech zažili několik krušných chvil pracovníci vodáren, kteří několikrát opravovali prasklé potrubí na přivaděči pitné vody. Většina obyvatel však vůbec nepocítila sníženou dodávku vody, neboť vodárnám se vždy podařilo odstranit závadu do 10 až 12 hodin a spotřebu vody po tuto dobu pokryje zásoba ve vodojemu. Rozkopaný úsek ulice Henningsdorfské právě kvůli poruše na vodovodním potrubí chtějí město i vodárny opravit ještě do konce prázdnin. Jedná se o přivaděč pro Kralupy, pro celé město, jediný přivaděč, který zatím je. No a muselo se vyměnit 60 metrů pětistovkového potrubí za průměr 300. Dalo se to v umělé hmotě, aby se mohlo pokračovat dál s umělou hmotou. No, úsilí. Povedlo se nám to bez velkých výpadků. Výpadky byly pouze v minicích, ve vrchních patrech a věžáky v Lopči. Musíme dát povrch do původního stavu zaasfaltovat, jsme neradi, protože je to brzo. Potřeboval by to drill sednout, aby nedocházelo k dalším poruchám asfaltu. Právě když byla dokončena oprava potrubí na Hůrce, bylo zjištěno, že voda znovu uniká. Tentokrát potrubí prasklo uprostřed pole u Dolan. Po vyhrabání se potrubí na 7x zpravovalo a vždy o kus dál znovu prasklo, až nakonec musel být vyměněn celý 20-metrový kus. Bohužel stávající potrubí o kus dál opět propouští vodu. Odborníci zjišťují, zda bude výhodnější opravit nebo vyměnit stávající přivaděč, nebo postavit nový. Vodárny už připravují studii pro vybudování nového přivaděče v Rutické vody z Chvatěrub.